Ahoj čtenáři, jakožto praví knihovlové, tak určitě občas chodíte do knihkupectví, do knihoven a určitě znáte ty pravý problémy knihovola, se kterými se setkáváme prakticky každý den. A teď co s tím? No, nejsme v době kamenný, takže máme u sebe mobily a v tom případě použijeme Booksy, která je dostupná jak na Android, tak i na Apple. Booksy je fakt nepostradatelný společník pro každého knihomola, no a my si teďka ukážeme proč. Z Booksy mám vždycky sebou celou knihovnu, a to i seznam knížek, které bych si chtěl přečíst. Takže mi stačí jenom najet na celý ten seznam knih. Seřadím si je například podle jména autorů a pak už jenom vybírám a sklízím z regálu. Tuhle situaci známe určitě všichni. Jdeme do knihovny, koukáme se a najednou nás zaujme obálka nějaké knížky. No ale stojí vůbec za to? A teď to bude opravdu jednoduchý. Mrkejte. Kliknu na vyhledávání, dám skenovat čárový kód dané knížky. 80% to celkem jde. Projedu si komentáře, přečtu si je. Zkusím. A teď se pojďme mrknout, jak to vypadá v terénu. Tak tohle byl jenom zlomek z toho, co Booksy doopravdy umí. Nevím jak vy, ale já bych se bez Booksy do knihovny už vůbec neodvážil. Příliš mnoho knížek.